Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 767 linky R16 společnosti České dráhy ze směru Železná Ruda Alžbětín, pravidelný příjezd ve 13 hodin 38 minut přijede na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží, Rokycany a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 39 minut. V úseku Borovi Kařes platí ve vlaku tarif integrované dopravy.